Já jsem Radek Teichmann ze společnosti Mora Systems. V Mora Systems jsem si prošel celou řadu rolí od vývojáře a aktuálně šéfuju vývoji a řeším našeho zákazníka velkého. No a teďka po těch technických tolcích, které teďka tady byly, ty deep divey nádherný, tak já dám takové odlehčené téma, a to je rozvoj a sdílení znalostí a tak, jak jsme k tomu přistoupili u nás, protože si myslím, že to je poměrně důležité téma a i vy sami ukazujete, že je potřeba ty znalosti sdílet. No a co to vlastně jsou znalosti? Znalosti vnímám jako ve firmě extrémně důležité. Je to něco, na čem ta firma staví. Je to její konkurenceschopnost, staví na tom realizace, staví na tom onboarding nových lidí. A pokud se v nějaké chvíli ty znalosti ztratí, tak to pak samozřejmě tu firmu může nějakým způsobem ovlivnit. No já mám na vás otázku. Věnujete ve firmě čas vzdělávání nějak systematicky? Perfektní, slyšel jsem minimálně dva ohlasy, takže super. No a pracujete se znalostmi ve firmě, ve smyslu toho, že nějakým způsobem aktivně sdílíte mezi ostatní? Super, OK. No, jak jsme na to šli u nás? Tady ten obrázek určitě všichni znáte, prostě ty projekty, které děláme, tak nedovolují moc věnovat nějaký čas mimo pracovním aktivitám ve smyslu vzdělávání, sdílení znalosti a tak dále. Projekty mají deadliny, máme tady sprinty, všechno jede naplno a není čas se moc ptát, kdo je kdo. Proto já jsem před rokem založil skupinu, kterou jsem pojmenoval Knowledge Leads. Knowledge Leads je něco, respektive Knowledge Leads je skupina, která má ve firmě nastavit a udržet perfektní realizaci projektů, má podporovat inovace na těch projektech a tím nějakým způsobem zajistit technologický rozvoj firmy. Do toho týmu já jsem nominoval senior vývojáře a solution architekty. Jenom pro pořádek, solution architekty jsou u nás lidi, kteří pracují na více projektech a nějakým způsobem se snaží ty znalosti sdílet mezi týmy, aby to nebylo tak, že jeden tým dělá na něčem a druhý tým vymýšlí to samé a dělá to hranatý kolo po 20. Ten tým se snažím držet co nejmenší, to znamená, aktuálně má 12 lidí a s tím týmem já se pravidelně setkávám, snažíme se řešit projektové a mimoprojektové záležitosti. Ten tým si nominuje vlastní témata, ať už z projektů nebo mimo projektů, a můžou tam vlastně si ten čas řídit sami. Na tomu týmu na mimoprojektové činnosti jsem vyčlenil 2 dny v měsíci, to znamená všechno, co jde mimo projekty, tak oni můžou, každý z nich může využít 2 dny v měsíci na sebevzdělávání, na rozvoj těch projektů mimo ty projekty a tak dále. Takže to je skupina Knowledge Leads. Samozřejmě se taky vzděláváme. Systém to má, mám to tady na tyčku, makáme na sobě. A my jsme si na začátku někde řekli, že chceme každému poskytnout 5 dní na vzdělávání. Ono to vzniklo tak, že jsme mysleli, že budou 2x2 dny na školení a 1 den na konference, ono se to pak ukázalo trošku mylný, takže teďka tomu říkáme 5 dní na vzdělávání. Ty potřeby jsou, řekněme, unikátní pro každého, takže to nemá smysl nějakým způsobem unifikovat. Já nemám rád slovo školení, protože školení pro mě znamená, že budu tady sedět někde v lavici a budu poslouchat tady nějakého borce, který mě něco vysvětluje, proto mě je mnohem víc sympatičtější tomu říkat workshopy. U nás rozdělujeme interní a externí workshopy, ty interní, na těch pracuje právě, řekněme, skupina Knowledge Leads a seniorní vývojáři a školí a workshopují s ostatními lidmi, tak aby je naučili to, co už jsme se naučili jinde. Cílem je v podstatě dostat ty lidi jenom na level 0, tak aby mohli pracovat v tom týmu a věděli to, co ostatní. No a pokud potřebujeme něco prohloubit, potřebujeme se dostat někam dál, tak pak si pozveme nějakého borce tady z vašich řad a ten nás naučí s něčím novým. Takže to je za mě ten externí workshop. Samozřejmě se snažíme používat i online vzdělávání, všichni to znáte, Udemy, Coursera a tak dále. Všichni asi taky možná víte, že jakoby ta kvalita těch kurzů tam je minimálně různá, takže je potřeba dobře vybírat, ale ty naše zkušenosti jsou s tím teďka docela dobrý a dá se to používat. No a další věci, které podporujeme mimo pracovní vzdělávání. Například mě překvapilo, že se naši testři začali scházet po práci a rozvíjeli tam nějaký testovací framework a testovací znalosti, takže tyhle ty aktivity vždycky já podpořím a myslím si, že to je taky další ideální záležitost, jak ty znalosti rozšířit. Mimo to například
mimo tu práci, tak jedou i ty interní workshopy. To znamená, pokud se nějaký tester chce přihlásit na interní workshop vodokru, tak mu to nikdo nezakazuje a může se tak vzdělat. Další věci jsou konference. Jezdíme na konference. Každý rok se vybírá, na jaké konference pojedeme. Samozřejmě do toho výběru jsou zainteresovaní ty lidi, kteří tam pak nakonec jedou. My pak sbíráme feedback, jak se jim tam líbilo, co se tam naučili. Tohle není jediné, co se sbíráme. Samozřejmě my chceme, aby z toho jsme něco měli všichni, když už tam jedli a takhle se v Barceloně pěkně poměli. Tak to sdílíme třemi způsoby. Prvním je nějaký interní blog post na náš interní blog, pak samozřejmě ideální, když z toho vznikne i něco na náš veřejný blog na Jalu.cz. No a samozřejmě uděláme takový morosní daně, o které budu mluvit dál. Morosní daně je takový koncept, který znáte určitě i od vás. Já myslím, že to dělá spousta firem. Myslím, že minimálně vím o Zonky, že dělá nějaké takové education session. Vím, že je tady Top Monks z kafe, který dělá, ale to je veřejný. Morosní daně je koncept snídaně. To znamená, každý 14 dní máme v 8 ráno setkání. Tady slyším přesně ty ohlasy 8 ráno. Něco takového slýchám u nás také, ale já nepolevím. Je to klasická snídaně, lidi se sejdou, no a řešíme jakákoliv zajímavá témata, ať už to je seznamování s ostatními projekty, protože my řešíme prostě desítky projektů a mnohdy nevíme, co ten jiný tým dělá, takže tohle je prostor, kde se tam můžeme navzájem seznámit. Můžeme se seznámit s technologiemi, s jinými postupy, anebo jenom s životem ve firmě. Prostě byl jsem tam na Madejře, tak chci ukázat ostatním, že jsem byl na Madejře. Registrovat ty snídaně můžeme takhle přes Jiru, takže každý to tam může zaregistrovat, tam o tom popíše, no a pak my tam můžeme i voutovat, co koho zajímá, případně to nějak prioritizovat, pokud je tam nějaké zajímavé téma nebo téma, který potřebujeme posunout rychleji. O meetupech už tady dneska byla řeč, minimálně v Plzni, takže my podporujeme i to, aby kluci a holky chodili na meetupy. Je to složitý. Některé meetupy jsme se snažili dělat i my sami. Včera jsem se tady s někým bavil o Jürgenovi Hellerovi, tak to byl zrovna meetup, který vyšel perfektně. No a to vpravo, tak to je meetup v Hradci, tam jsme se snažili oživit komunitu CZ Jugu, ale bohužel jsme narazili na podobné věci jako v Plzni. Takže řekl bych, že lidé v Plzni jsou podobní, respektive lidé v Hradci jsou podobní lidem v Plzni možná. A možná, že ty věci jsou spojené nádoby. Takže setkali jsme se s nezájmem lidí a tu aktivitu jsme pak nějakým způsobem zatím pozastavili, protože to nenaplnilo ty naše očekávání a nenaplnilo to hlavně ani očekávání těch speaků, které jsme tam lákali a pak nepřišli lidi. Takže to je to největší zklamání. No, hekatony nejsou taky nic nového pod sluncem. Děláme je pravidelně, minimálně dvakrát ročně. A mě nejvíc jako vždycky zajímá, když tam vidím ty lidi v akci. Jo, vidím, to je jejich passion, jako to, jak se zapojí do těch problémů, jak to tam řeší. A dokážete tam i vytipovat ty lidi, kteří pak můžou třeba víc týmy a podobně, protože vidíte, jak se třeba ujmou toho řešení nebo toho týmu, jak to pak prezentují a tak. Takže myslím, že to je hrozně užitečný nástroj, jak s těmi lidmi pracovat. Jednou z dalších věcí, kterou nás budujeme, je databáze znalostí. Ta databáze znalostí je, řekněme, Wikipage na Confluence, kde se snažíme dávat to nejzajímavější, na co narazíme. Naším základním pravidlem je, že tam nesmí být nic, co je prostě jednoduše vygooglitelný jako do 3 minut. Jo. Prostě jsou tam jenom netriviální záležitosti, jsou tam seznamy lidí, kteří umí něco netriviálního a můžete za nima zaskočit a naučit se od nich něco zajímavého. Nebo tam máme, řekněme, popsanou nějakou naši best practice vývojové metodiky, kterou se snažíme používat na všech projektech. Zas to není nic, co by ty týmy nějak svazovalo, spíš to jsou ty best practices, které jsme za ty léta se sbírali. No a úplně poslední věcí, která úplně nesouvisí tady se vzděláváním jako takovým, ale navazuje jakoby na naši tradici práci, řekněme, se studenty, je akademie. Zase, není to nic nového pod sluncem. Například vím, že v Hradci Quadient pracuje s něčím podobným.
a věřím, že bychom tady našli dalších 1000 exemplů. Každopádně ta akademie je pro lidi, kteří se ještě necítí být juniory a odrazuje je třeba nastoupit do firmy jako junior, takže je to nějaký 3měsíční intenzivní program pro lidi, kteří jsou tohohle z toho typu. My samozřejmě s nimi pravidelně pak na týdenní bázi pracujeme a pokud ten člověk prokazuje hnedka nějaký nadání a tak dále, tak jsme schopni v té akademii ho urychlit nebo naopak se s ním rozloučit, pokud tam ten zájem nevidíme. Jedinou naší podmínkou je, že ten člověk musí projevit ten zájem, musí mít čas, nesmí to vnímat jako brigádu, protože to není v našem zájmu. My chceme s nimi dlouhodobě spolupracovat. Takže to je rozvoj a sdílení znalostí, jak jsme na to šli u nás a já budu moc rád, když se pak pobojím o tom, jak to děláte u vás. Díky moc.